Otce, i Syna, i Ducha Svatého. Amen. Otče náš, jedině na nebeský, posvěcený jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Je úterý 18. ledna 2011 a v arcibiskupském kněžském semináři v Olomouci se schyluje k velkému finále ve florbalu. Zeptejme se aktérů na dojmy před utkáním. Jak se cítíte před dnešním finále? No, skoro jako kdybych šel na porážku. No, co k tomu zápasu dodat, že? Je to těžký soupeř, ale věřím, že výhra je lepší. To jsme my. A v čem je největší síla proti hráčů? Největší síla je hlavně ve věku. Ale jako odborník na sport, co je největší sílou vašeho týmu? No, že hrajeme srdcem, že bojujeme. Prostě nic nevzdáváme předem. Proti týmu představených nastupuje první ročník. Hned od počátku se hraje velice rychle a studenti vedou. Představení se ale nedají zahambit. Otec vicerektor, gól! Otec Jiří Kupka vyrovnává na 1-1 a diváci aplaudují. Hraje se v rohu, nahrávka, Míček se vrací a je to gól! Postupně narůstá rozdíl a první ročník vede už 4-1. Otec Jan Škandera se dostává do ohromných příležitostí. Brankář ale zázračně chytá. S míčkem míchá opět otec vicerektor a nekompromisně střílí. Gol zaznamenává i rektor semináře a zápas dochází k penaltovému rozuzlení. Jak se cítíte před nájezdy? No, je to teď 50-50, ale předpokládám, že prváci budou zkušenější. První jde do brány Václav Mícha, Míček si bere otec Škandera a je to tam. Na druhé straně otec Alfred chytá. Pater Jiří Kupka brilantně trefuje šibenici. První ročník se zatím nevzdává. A dává gól! 2-1! Další nájezdy jsou neúspěšné, brankáři mají návrh. V páté sérii se rozjíždí otec rektor a nedává. Všechno záleží na poslední penaltě. Mat! Představení vítězí na nájezdy 2-1. Prváci odměňují potleskem vítěze a my se zeptejme na dojmy po utkání. Kdy bylo při zápase nejhůř? No, kdy jsme prohrávali 4-1. Čekali jste takovýhle výsledek? No, výsledek tak řečeno. Tak potom, co jsme jako vedli, já nevím, 3-4-1 nebo kolik to bylo, ten největší rozdíl, tak jako asi na konci prvního poločasu nebo kdy to bylo, tak asi moc ne, jakože by to takhle ještě srovnal. Který hráč z protihráčů byl nejlepší? Který vám dělal největší potíž? Ale oni byli vyrovnané, jako všetci. No a já bych vyzvěl polskou sekci. Gratulujeme představeným a těšíme se na další turnaje.